Dámy a pánové, tohle video prosím neberte vážně. Vzniklo tak nějak spontánně na TF Two Nights. Já jsem slíbil, že když si všichni vezmou Pyra, takže to natočím a velká část lidí si Pyra vážně vzala, takže jsem to natočil. No bohužel si Pyra nevzali úplně všichni, takže z toho vznikl takový strašlivý myšmaš. No je to smutný. Ve své podstatě bychom to klidně mohli brát jako sociální experiment, protože nebo možná jako sociologickou studii, protože když se řekne všichni si vemte Pyra a ne všichni uposlechnou, tak to docela vypovídá o jistém stavu herní komunity. Dámy a pánové, takhle nějak si představuju peklo. Všude samý Pyro, samý plameny, síra, smrt. No do prdele, všechno možný. To měl být monolog na úvod a stává se z toho vražda. Ne, dobrý. Ano, vlastně ano, byla to vražda, ale vražda toho správného člověka. No dobře, tak si vyléči. On podvádí, on není Pyro. Prosím vás, dámy a pánové. Teďka tady padla taková hláška, abychom všichni hráli za Pyra. Někdo to dodržuje, někdo ne. A nejspíš to konečně znamená, že si musím zařídit vlastní server, abych tady mohl dělat takový věci, jako donutit všechny hrát za určitou klásu. To bylo hezký. Kvadrat. Dobrý, živej, no tak to je ale obrovský podvod tohle, běž tam, go, u něho zabili parchanti, do prdele, takovej kousek a mohl toho hajzla spálit. Zas kdokoliv, kdo není Pyro, tak těžce podvádí a měl by být vyhlazen z povrchu zemského. Vidíte toho podvodníka s bazukou? Uhoř, šmejde, čekejte, upálím jako Jana Mistra Husa, z Husu na pekáči, budeš koukat, vole. Husa, počkat. Já myslím, že upálení mistra Jana Husa je obrovská chyba dějin, protože původně měli upálit Husáka. Jestli víte, kam tím mířím. Tak počkat, nemám tušení, no tak sniper, tady nějaký blázen s bazukou, plamen, ano, tyhle dva plameny nahoře jsou správně, potom Lexan Engineer, zastřelit, zbytek jsou Pyrové, tak to je správně. Ostatní tým nevím, ale tam je to taky tak nějak všelijaký. Pánové, jako já už to točím, tak mimochodem, tak donuďte ostatní, ať jsou Pyrové, jinak nebudeme kamarádi. Tak, Pyromania, to mě zajímalo, koho tady tohoto věc napadla, počkejte, mě by zajímalo, jestli takhle můžu. Co to tady za zrůdu? Co je to tady za zrůdu tohle? Co to je to ta počkat? Johnny, kurva, má! Jsi nečekal, co hajzle takhle brzo? Takhle jsme vlastně nečekal, sakra zemře, jiné strada má tam... Ale jsem si jistý, že tohle není Pyro. Já vím, že tady existuje nějaká politická korektnost a rasová rovnost, ale do prdele, v životě jsem viděl černýho skotského Pyra, který má ještě ke všemu granátomec. To je pozitivní diskriminace. Protestuji, důrazně protestuji, kurva drát. Teď se vyjadřuju spisovně. Protestuju, vyhovada, protestuju. No, zase melu totální hovna jako vždycky. To nevadí. Tak, jakou dáme taktiku za Pyra? No, stát a střílet a upálit každý hovado, který se připlíží. To je jednoduchá taktika. Ale někdy jsem přemýšlel, jak by byl asi roleplay za Pyra. To je úplně jednoduchý. Oli, oli. Co je to tak za podvodníka? Je to ex-podvodník, ha? To tě patří, šmejde. Já vás odnaučím podvádět hovada. Ono tak. Dobře, aspoň jsem zemřel správnou zbraní. Ale ne, tady inženýra ho viděl, hovado. Který hovado, který prase hraje za inženýra, to je sprostý. No a vidíte, pořád tady máme lidi, kteří nechápou jednoduché ohnivé pravidlo. Oheň očisťuje, dámy a pánové. Síla ohně dokáže zničit každou nepravost, každou, a právě jsme to prosrali. Pomoc! Fire in a hole. Au, tak na podruhé mi to nevyšlo. Škoda toho. To bylo pěkný. Dámy a pánové, tohle mě docela baví, ale je podvodník. Tady vidíte toho soldiera, to je podvodník, dámy a pánové. Je to free to play podvodník, který ani neví, jak se má správně bojovat ohněm. A teoreticky i mečem, i když v našem případě je to spíš hammer time. Jo, jen do něj. On patří, hovado. No, moment, saltu nikdy neodolám. Hui! A to existuje jenom jediná odpověď. Ještě nemám nejmenší tušení, co děláme, počkejte, já si vezmu správnou zbraň. Kde mám? Ano, tady. Mou božskou pánev. Tak. Ale počkejte, co mám?
To jsem neviděl, to jsem neviděl. Když mám něco podobného. Tak. Vidíme, no vidíte, to už vypadá líp. OK, jsou tady dva podvodní inženýři. To jo. Ale už to vypadá mnohem líp. Už to vypadá mnohem... No ne panoramaticky, ale pyromanatacky. Kurva dáta, tak se to uhořím ještě dřív, než projdu. No, tak. Úhoř šmejde, úhoř štíka, pstruh. Co to do prdele bylo tohleto? Jsem si jistý, že to, co mě teďka právě odstřelilo, taky nebyl plamenomec. To byl možná tak raketomec, nebo mec něčeho, co vypadá jako v brněnský orloj. Já v Brně bydlím, tak do prdele vím, jak vypadá náš orloj. To je takový orloj, který říká, hele, nestavte se do nás, nebo s váma ze všema vyjebeme. Proto ten orloj má takový tvar, jaký má. A nejsou na něm nějaký trapný postavičky jako v jiných městech. Oho, to bylo ošklivé. No nic, já vlastně palit naslepo. Tam je hnusný heavy weapons guy, to je ovšem na nejvýš podle, to musíme srovnat. A někdo srovnal mě. Aha, já si říkal, co je to tam za zelenou záři. Zelenou záři nad Kladnem a to je nějaký sniperský hovado. Jak má člověk takhle bojovat? Ziggy, zapište si ho, je to podvodník. Bude postaven před zeď, ne, napřed před soud, potom před zeď a potom před tvář všemohoucího. Teda záleží na tom, teda jakýho jste vyznání, že jo. Tak, v Blue není snad ani jeden pyro. No, pár jich tam je. Protože Blue jsou chochoti. Ano, tak tomu říkáte pyrové? Tomu já říkám bordel, dámy a pánové. Tomu já říkám bordel. Čekej, to se všechno srovná, to se všechno srovná. Vždycky to tady rovnáme, upálíme. Klasická pyrovská kamikaze taktika. Počkej, to mě neviděl, tak bych teďka se tady mohl doléčit. Ano, a teďka zpátky. Banzai! To se nepovedlo. Ta si nestihne uhořet, nevadí. Kolik mají pyrů? 1, 2, 3. A nevadí mi, stejně zničíme, protože... Protože oheň spálí všechno. Teda záleží o jaké teplotě, když použijeme oheň o teplotě, kterou hoří slunce, tak to opravdu spálíme všechno. Na co narazíme, bohužel takový výkon nemáme. I když teoreticky si říkám, že možná to, co pálí pyro, když má aktivovaný u flogistinátoru, tak to minimálně, no nevím, jestli má stejnou teplotu jako slunce, ale je rozhodně podobně destruktivní. Do píči, kdo tam narafičil tu skur píp sentry, ten do prdole, zrada, zrada, ale do píč, no tak jsem to nestih, to bylo. Hele, zde vám tam spy, přestojnej za pyra, už ho vidím šmejda, zrušte ho někdo. Ty, já přemýšlím, jestli se mám vzít, počkejte, já si vezmu kladivo na... Ne, kladivo na spáje. Na spůje. Není to sice úplně na zabíjení spájů, ale spíš na minimalizování dopadu těch saboterských frantíků. Tak, bychom měli kladivo na spůje. A teďka nemám nemenší tuším, co tady dělám. To má něco společného se sebevraždou a se snahou pomalu a bolestivě umřít. Ty! Poletíš k centry, hovado. No, tak to přežil, zmetek zasrané. Pardon, potřebuji trošičku se zmátořit z toho posledního úderu do prdele. Tam je víc bordelu než v Moulin Rouge v Brně, když už jsem u toho patriotismu mého rodného úžasného města, kde teďka bydlím. Vím, že spousta z vás se teďka ošívá, ale buďte hrdí na svoje město, kde žijete, pokud nebydlíte v... Ne, dobře, nebudu provokovat, nebudu, prostě ne, to nejde. Já mám rád všechny fanoušky, ať už jsou, co je to tak za zrůdu, viděli jste to? Já to hovado moc dobře viděl. A je mi naprosto jasný, kam jde, tohle je klasický místo, kam se schovávají spájové, jo, vidíte, jo, blablabla. Já bych mohl mít trošičku rychlejší reflexy, to je pravda. No, nevím, jestli bych tady měl schovávat, protože to není úplně fair, že tady máme tady tohle Injomíra, ale do prdele, oni taky nehrajou všichni za pyry, tak to je asi srovnání z hlediska sociální rovnost, no teď nevím, proč jsem... Ano, to možná se člověk nevystrojí tak vysoko, počkejte, to bych mohl možná z hlediska mobility, si vzít tady tohleto. Když, no nevím. No, počkej, tady je tak ještě heavy, no tak kdo má hrát pyromány, když do prdele tady jsou všude podvodníci. No, podvodníci jsou samozřejmě proti pyrovi jako vysazení, protože voda jde proti ohni. Je základní pravidlo Pokémon bitev a prakticky pocit úplně všeho jakýhokoliv, kde se míchají elementy, ale... Já výborně, tohle už má dostatečný výkon na to, aby to šmejda viděl, kam zdrhu.
kde pak žádný high five se nekoná, hovada. Kdybys byl pyro, tak možná, ale jakož nejsi pyro, tak uhoříš. Pomalu a bolestivě. Tak. Kdemže? Trades. Ne, prosím, prosím, ne, když točím. To je potom takové neprůchozí. Je to dost na to, abych to... No. Další rána mi bohužel nezbyla. Do prdele, jsem si musel trefit už. Ne, Eddie, to musel být přímý zásah tohle. To musel být přímý zásah tohle. Já důrazně protestuji proti tomuto podvádění fyzikálních zákonů. Nebo bych to měl dělat. Tady to prostě úplně na hovno. No, hele, tepl jsem toho šmejda. Vidíte toho hada, jak podvádějí? To je třesný tohle. Au. No prosím, Čech jak polená má heavyho. Kamaráde, počkej, toho mám v přátelích, toho mám možná v přátelích. Toho nemám v přátelích. No, to se nedivím, že ho nemám v přátelích. Heavy Demoman Engineer, no tak to je krásný, protože to jsou samozřejmě všechno přilečení pyrové. Jawohl, they're good, na já. Tohle taky není pyro. Jsem možná překlik. No určitě. Určitě, nebo jak řekl donutil, no jistě! No. Tak řekněte, co je to tady za zrůdnost? Tohle je doktor medicíny pyro, ty vole, taky tady tohleto, no. No. A už mě to tady buzeruje. No prosím, tohle je určitě pyro s miniganem, ty vole. Víte co, já tady budu prostě takhle pálit od těch hovat a budu doufat, že někdo z nich chcípne. Nebo eň. Uhoř. Sleď. Pstruh. Losos. To značil do sebe, to je krásný. Ježíši Kriste, co to tady je za bordel? No, konečně někdo chcíp. Bezva, jsme tam už konečně taky jdou naši. Bezva. Okliko a pomalá smrt. Život? Zatím ještě. Karentra, přiznám se, že... Dobře, jako když dojde na duel pyru proti pyrům, tak rozhodně... Ale já ho zabil. Rozhodně by bylo lepší mít brokovnici jako sekundárku, ale je tady totiž dost nepyru, tak se mi ještě furt vyplatí mít tady tohleto. Předtím minimálně... Jo, já to tady něco viděl. Co to bylo? To byla taková modrá, volná silueta. Ve tvaru. No jasně, zase tohle. Já nehraju. Ne, já si... To musím udělat, to si dám jako... plán pro nejbližší chvíli. Zařídit si vlastní server. A dá tam ten plugin, díky kterému člověk může donutit ostatní hráče, aby měli jednu konkrétní klasu a nemohli si to vyměnit zpátky. To musím udělat, abych potom mohl dělat takovýhle šílnosti jako All Pyro. Smrt, no prdele. Najpravý tlačítko šmejdi za straní. No jasně, to není fair. Člověk taky jednou jde do útoku a... Helgot, oni dělají kombat, oni dělají kombinovanýho medika, já nehraju. Ok, sebevražda. Sebevražda není hračka. A la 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 la. Tak, kdo mě dominuje? Dominuje mě nějaký magor s inženýrskou píčovinou, to je krásný. Radovan rovná se komerčná svině. Připouštím, já se nechám klidně skrumpovat jakoukoliv píčovinou. To je vůbec napsaný, blablabla, ale dívejte už toho pyra. Já bych si chtěl udělat záznam, toho se moc nevidí. Pyro nebo... Smrt. Ale to napsal správně.
Víš, smrt se možná píše s malým S, ale dobře, pokud je to smrť, tak to je samozřejmě něco úplně jiného. Čekajte, a znovu z hlediska mobility bych si měl vzít detonátor, protože myslím, že jen s detonátorem potom můžu skočit tam na tu skurvenou, ako se tomu vraví. Ej. Jak se říká ty moje, tomu se říká balko. No prostě tady na tu plošinu. Jo, je tam bezva. Pamatuju si to správně. Z hlediska mobility Powerride detonátor úžasná věc. Samozřejmě pokud jde o boj, tak to je rozhodně lepší vzít si klasickou flaregunu, ale rozumíte mě. Tě vidím, hajzle, nepokoušej se o to, ani se o to nepokoušej. Tady je nás všude plno pyru, takže spy neprojde. You shall not pass, you filthy French. No ne, už nás tady ubilo těch pyru, to je z prsty. Ajajaj, to je tvá obrovská chyba, že taktizuješ. Že v této chvíli to jde jen o v podstatě sebevražednou taktiku. Pomalu zemřít, či rychle spálit, jestli mi rozumíte. Jsem měl být do prdele tohle. Si myslíte, že jsem blbej, nebo slepej, nebo obojí? Dobrý, možná jsem obojí, ale záleží na okolnostech, že jo. Teďka připapí úder vpřed. Ano, takhle se na to musí kempit. Nedat nikomu nejmenší šanci. Do prdele, kurva. A jsem se nestihl otočit. Už zase ta zkurvená pozitivní diskriminace. Běž sbírat bavlnu, ty hovado! Chvilku mlčím, abych zase neřekl něco rasistického. Asi zase něco řeknu, protože jsem co? Protože jsem svině. Svině jsem a svině budu, do prdele svinský plášť nosit budu. A svým svinským bůžkům klánět se budu bez studu. Spálíme hajzlíka, kurva, kam zdrhl. To se to musí, víme? Counterspying. Proraděný tím správným způsobem, pozdě bych ho nic. Což to je to tady za hovada? No prdele! To je to nějaký hovado bombarduje těma... No, jasně, Demoman. Sticky bomba má, no, tam odstřeloval, tyjo, to je škoda, že jsem tam v tu chvíli nebyl, ale... Co už. A se toho pirá kašleme. Ne, mě to baví. Sakra. Mně se blbě píše, jak mám tady před sebou ten mikrofon, jo? Počkejte, bych možná mohl psát, když tu klávesnici pošouknu na stranu. To je by the way taková věc, kterou byste o mě měli vědět. Já mám jednu z těch nejlevnějších klávesnic na světě, takovou tu, co má prakticky každá kancelář, takovou tu úplně blíž, takovou tu jednoduchou, plastovou, no. Takovou tu úplně basic klávesnici, no. A mám jí z toho jednoduchýho důvodu, to jsem taky neviděl, mám jí z toho jednoduchýho důvodu, protože... dělám rage quity, já jsem příšerná steklá svině, takže když do té klávesnice fláknu, tak tahle se prostě nerozbije, to bych jí musel vzít kladivem, abych ji rozflákal. Ale takový ty drahý mechanický, co svítí a září, ty bych rozflákal do týdne, jak se tak znám. Upřímně řečeno, dokonce jsem se tady... Kurva, zase koktám. Aha, tak dostanu na prdel. Dokonce jsem si myš umístil do takové polohy, abych do ní nemohl praštit, protože jsem prostě kokot, no. Čekejte, to je, já mám zase blbý vybavení. Zakryt vlecu do zákrytu a vezmu si tohle. Tak, jsem taky neviděl. Počkejte, já jdu blbě, já chci tudy a odstřelovat. Tohle je super věc, když máte příšernou mušku jako já. Já svědí vás obočí, bůh ví proč. Když máte příšernou mušku jako já a chcete... Uhni se, vole. Ať se ten heavy uhne. Stojí mi v cestě, děkuju. A hele, příležitost nabrat si bod. Ujo, to byla blbost, píčovina. Sakra, okej, no. Jsem si chtěl... neférovou cestou nabrat bod v souboji a... nevyšlo mi to. No, když mohl jsem zaplatit mnohem dráž, mohl jsem taky u toho zaklepat bačkorama. Nevím, proč ho hasím, když očividně podvádí hovado. Co je to tam za šmejda s tím miniganem? Zažilujte ho někdo za zločiny proti lidskosti, tohle je určitě porušování ženevských konvencí v rámci Team Fortress 2, který jsem právě vymyslel. Chcípni už.
chcípni, chcípni, šmejde hnusnej, tak už chcípni. Pomalá smrt je to, co ti kurva přeju. Tak už chcípni, chcípni. To nevím, proč jsem si vymyslel takovou trapnou písničku, to si musím vymyslet něco, co se rýmuje. Já na něco přijdu. Tady jsou všude samý pornografický obrázky, kdo se má soustředit na bitvu, když mu tady podsouvají takové nemravnosti. A potom se krev odlívá do těch částí těla, ve kterých je člověk, kde člověk tu krev nepotřebuje, aspoň ne v ten moment, a nemůže se soustředit na válečné úsilí. Já prdele nehraju, ten tým je plný retardů, tohle prostě nejde. Člověk nemůže hrát Spyromány, když je tu samý kokot, tady není Pyro. Tohle to je tak americký Pyro. Protože je tlustej, co je tohle? A je francouzský Pyro. Vytáh bílou vlajku, hovado hnusný. Počkejte, já se tady počíhám a schválně se to zabere. Číhám, a mi to bude určitě govnu, protože tady ta skurvená sentry. Jo, je mi to úplně na píču, už to vidím odsaď. Ty vole, co já tady budu robit? Au. Já tady stuhnu, pomalu a bolestivě. No jasně. Protože jste milo odmetený někam do prdela a tady to hovado tam kempí na tom skurveným pointu s tím skurveným helim, takže teďka asi těžko dorovnám. Kurva drát. Ty vole, já bych si vzal Demomana a vyčistil to tam pár ranama, ale to by bylo v rozporu s tím, co jsem teďka vymyslel, Spyromány. Víte, takhle to dopadá, jestli člověk něco vymyslí a všichni se na něj vysedou. Jo. Dobře, tak. Koho vyrazíme? Happy Pepík zablokovat. Jo, asi to tak udělám. Všichni, co teďka nehrajou za Pyra, budou zablokováni, vymazáni z historie a bude jim zakázán vstup na další TF2 Nights, možná. Pokud budu mít blbou náladu. No prosím, u nás to už, no tak to už tady taky není žádný Pyro pomalu, no tak dámy a pánové, já tímto rezignuji na jakékoliv pyromanské snahy, protože to je úplně na hovno. Je to úplně na hovno krát pír na druhou, a tady vlastně nemusím si vůbec nic dělat, jenom poskakovat kolem jako magor. Sakra, uhoř! Ach jo. No, jasně, někdo mě odpálil, jak zábavné. No Hargo, teď se to už... No, ježiš, on to ještě pokračuje. No, to ještě pokračuje, no. Vidíte to? Jsme tady jen tři pyrové. Jsme tady jen tři pyrové, no tak to je pěkně v píči, dámy a pánové. Je v píči krát pír na druhou. Myslím, že ten souboj už teďka nedodělám tak jako tak, protože to hovádo tam bude někde kempit, někde v prdeli a já se k němu nedostanu. Sakra do prdele, co jsem se tady zasek. Uhoř, když mi jde. Tak. Ah, fuck. No. Já budu číhat, to bude ideální. Budu číhat, nastně, stůj tam, aby zemřel, hovado. Aaaa, bonzaj, sakra. Sraby hnusný. Musím přejít do nějakého drsného protiútoku tady a ideálně zrůst tam na všechny došlapnout. Číhám. Teďka se zadu přepadovka. Přepadovka, oni to už nejsou hovadla. No tak to je blbý. Sakra! To mohla být fakt krásná přepadovka takhle ze zadu. Tež, co já tady budu robit? Hele, tak to byl lucky one tady tohleto, jako fakt. A do prči, co mě tady přišpendlilo, ej! Dámy a pánové, myslím, že tímto naše pyromány končí, protože, no počkej, nějaký parové tady ještě jsou, ale tak dobře. V rámci nějaké sociální spravedlnosti, ne že by byl Social Justice Warrior, ale v rámci TF2 Nights, řekněme, že v rámci nějakého fair play, dojedeme tohleto kolo ještě za Pyra, okay. Potom se na to už asi vyseru. Taky to berte jako jistý sociologický vzorek toho, že jaksi nějaké snahy o dohodu nefungují v žádné hře ani v Team Fortress 2, která má samozřejmě tu nejlepší komunitu na světě. A tady pomalu chcípám. Jasně, ty vole, jako, jasně, půjdu do souboje, když tam je skurvená sentry, jo? Půjdu do souboje, když tam je skurvená sentry, si myslíte, že jsem idiot, nebo co?
Sakra jsem ho chtěl uhlásit a no, tak nic, no, to počkej, tohle tu lékárničku přenechám tomu sniperovi a vylečím se tady nahoře. Tak, ne, já rozhodně nepůjdu do čelního útoku, naopak se pokusím o mou opakovanou operaci přepadovka, no, to nevím, jestli úplně půjde, protože mě tady právě smaží z boku. Dobrý den, pane Spy, aha, to byl náš, tak nic, no. No, tak to určitě, kurva dráci, je to tady za bordel. Nějak nám to tu bouchá, dámy a pánové. Aha. Čekejte, přepadovka, a tak žádná přepadovka není, protože se schovává, zbabíle, co mě to do prdele zabilo? No. No nic, no. Kolik zbývá tady tohle ještě utrpení, tady tohle? No, víte, co je docela sranda, já jsem tady všem, to jsou mimochodem všichni účastníci TF Tonight, tady tohle. Já jsem všem slíbil, že to budu natáčet, když půjdou všichni Pyra, no, tak jsem svou tady jako část splnil, ale obávám se, že zbytek to tady porušil, tak to musím vymyslet nějaké brutální tresty. Prosím vás, všichni, co tady teďka nehrajou za Pyra, si teďka řeknu to jinak, všichni, co teďka hrajou za Pyra a dívají se tady na tohleto video, tak za trest doma si všichni udělají klistýr. Je to jasný? Je to jasný. Tak. Ajaj. Ajstu, tahoj. Ajajaj, ne, zaknír, ne. Jsem toho hovádo tady viděl, počkej, kde přistál, Ježíši Kriste. Ježíši Kriste, no tak, tady všichni chcípnem. Abych citoval Mafii. Všichni tu chcípneme, aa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 
ale dobře, očkejte, teď na něco zahlíd. Au! A je podlost, je, on fakt chcíp, tak to jsem měl ta víc štěstí než, než plamenu. To dáme. To dáme, no. To je optimismus tady tohleto, to je optimismus jako když Hitler věřil v konečné vítězství, když mělo Sověty za zasraným Berlíně, ty vole. No, okej. Já jsem to byl, hele, tady můj kolega. Blbost, no tak. Bylo jich tam víc. No, naštěstí to zase udělal tady ten, o kterého mám teďka poznámku, vůl, co nepozná Pajera od špekatýho Rusa s miniganem. To je strašný. To je strašný. Prosím vás, takovýhle lidi nemají co dělat v armádě. To prostě nejde. Hele, představte si to, když navrhujete někoho takového do armády. Představte si to, zkuste si to představit. Dobře, tak já taky mám co dělat v armádě, protože očividně nejsem schopný se trefit, ale zkuste si představit někoho, nepozná Rusa od chlapíka v masce. Mít někoho takového na východní frontě, tak to by bylo úplně náhodou, když by střílil do vlastních. Remíza. Co, dojde si pro mě někdo? Stejně je to nejlepší zvuk, který jsem dneska slyšel. You failed! Sakra, jsem chtěl někoho odstřelit, no, nevadí. No tak dámy a pánové, to byl pokus o pyromány a jak sami vidíte, tak demokracie v rámci Team Fortress 2 a ani v rámci nějaké jiné hry prostě nefunguje. Je to všechno na hovno. Příště použijeme naprosto jiné donucovací prostředky, pravděpodobně ve formě, to je naprosto krásný kosmetický předmět tady tohoto. Příště použijeme naprosto jiné donucovací prostředky, ideálně ve formě, buď to kurva uděláš, nebo tě vyhodím. Takhle příště zvolíme metodu bitva a la pyrománie.